Come with us and you will see. This our town of Halloween. This is Halloween. This is Halloween. Pumpkins scream in the dead of night. This is Halloween. Everybody make a scene. Trick or treat. Creepy medvídek, to prosím ne. Please, not creepy. Oh, he said I never find it. Já ji povezu, děláš si srandu. Co se to děje? Ježišmarja, pšt, sakra. Co to? Já nemám ráda, když je někdo napřed a potom tamto, to je taky jaký nepříjemný. Co to je? Hej, Verčo, nechci si to teďkon dotočit už rozdílně, protože jestli tady budou takovýhle věci, tak se akorát zbytečně budeme spoilerovat. Já na tebe budu čekat. Oh my god. Krásu, co to je? Moje uši. Ten pohled. Ježiši Maria, co to je? Vidíš to? Ježiš, co to je? Muhaha. I feel my power is coming back, hahaha. Super. Mám někam, nebo co? Moje síla je zpátky, super. To jsem moc ráda. Takže čekám na tebe, budem jezdit. Jej. Takže to zase extrémně vyfejlím jako vždycky. Au. Tady něco bude padat. Moje uši, já se nemůžu soustředit, já. Dobrý. Tak, jedem. Ježiši, on po nás útočí. Jo no. Krásný. Ježiši, já jsem říkala, že se mi tady divně měnějí ty odstíny. Duch. Duch s knížkou. To je jedno. Jo, nemáme spoilerovat, já vím, Tan. Sorry. Sorry. Ale jsem na konci. A co teď jako? Back to Bob, máme se vrátit k Bobovi. Takže já už jsem dojela jsem zpátky k tomu Bobovi. Já už tam skoro jsem. A mám slyšet, jasný. 75 XPček na koně, díky, když nemám Araba. Monster, jasně. Jasně, byl to monster, of course. Yeah. Hele lidi, já už to vidím tak, že ty questy prostě nebudu už komentovat, stejně tady neříkáme nic zajímavého a bude to prostě zrychlený všechno, bude to jenom s hudbou, protože je to celkem takhle o ničem. Takže aspoň to bude rychlejší a to video bude dřív, takže já se tady s váma zatím loučím a rozloučím se s váma, jo. Kdyby něco, tak prostě to spustím ten zvuk a tak dále, asi chápete, takže zatím ahoj. Děkuji. Takže bazen lidi, já vás vítám u dalšího videa a je to pokračování toho Halloweenu, jak jsem to napětě ukončila, ale sice vy vidíte ještě ty nahrávky, jste viděli předtím a teď vlastně je nový a jsem tady s Dyní. Čus! Takže my jsme nějak potom museli jít, já jsem musela jít, prostě jsem tady musela něco udělat, takže ty questy jsem říkala, že budou jenom s písničkou, ale teď jsem tady s N, takže pohodička. Ano. Já vám tady budu všechno říkat a komentovat, protože Natka to určitě neumí. Doufám, že nebudou hodiny, jak jsi říkala, jestli jo? Ježiši, musíme slít z koně. Šup, slez, ať nespoileruju, okay. Omylem. Omylem. Jej, moc lidí najednou. Jo, no, nevidím vůbec. Ježiš, kolik toho je? Hodně, čisto nebudu. Look through the Bob books, information about the monster. Máš si něco najít o Bobovi? Ježiši Maria, to jsem už dělala, promiň. Aha. Sorry, ale nejsem od toho daleko, já jsem si odklikla ty tři questy potom. Tak počkáš na mě? Jo, čekám, sorry, mě to nedošlo. Čak, pohodě. Já jsem věděla, že jsem došla sem potom, ale... No, tak už jsou, tři hodiny nebo čtyři, jak jsme to natáčeli, takže... Zima končí. Ještě zima ani nebyla, prosím tě. No, už by skončila. Dobrý, zima ještě nebyla, už aby skončila. No tak já nesnáším podzim a zimu, jako... Já upřímně ani nevím, jaký je mý nejoblíbenější to. Jaro je nejlepší. Want you talk to Bob.
Já to stejně nečtu, takže s tím můžu pokecat. Tak máš tam ty tři questy, tak to máš hotový? Ne. To jsem teď odklikala. Blum. Aha, takže Yellow Wood, jo? Všechno odklikej. Aha, dobře, tak já to odklikám všechno. Ježišmarja, to je kráva. Řekni celému světu, že tvoje sestra je kráva. Moje sestra je kráva, demení. Co je? Počkej, já natáčím! Veroš! Jedeme udělat... Počkej, to je tam na té hoře určitě, že jo? Asi. Tak jdem cast time. Cast time, ok. Já jsem Dýně a Natka je nějaké příšerné kostrovní stvoření. Jsem skeleton. Skeleton. Uh-huh. Chybí ti luk a šíp. To je trapný, to už je ohraný, víš. Jako. Minecraft skeleton, bitch je. Já jsem plavoucí Dýně. Tadadam. Plave se ti dobře? Ano, plave se mi velice dobře. Můžu vám to doporučit, voda v Golden Hills. Já vám udělám teleshopping na vodu v Golden Hills. Best of world. A víš, jak jsem se nudila, když jsi tady nebyla a potom to došlo zase tak, že jsem přemýšlela. Máš na Facebooku zprávy, který jsi nepřečetla. Aha. Nečti si je. Aha, takže si je potom přečtu. Co mám dělat s tím nožem? Já mám ráda kůry, víš, to je nejlepší na tom ketchup, můžu doporučit. Kůra na ketchup, a teda. Kůra na ketchup! Recept by N. Proč jim tady bereme kůru ze strany? Já nevím, já jsem si to nečetla, tak prostě máme kůru, tak... Co se dá dělat s kůrou? Uděláme si lodičky. Yay! Awesome visitors here! Yeah! To znamená, kdyby jsi zívala. Yeah. My dneska jedeme sérii zvuků, víte? Od bůpo. Aha, tady mám kopat zase. Pro změnu kopat, jo? Kytko. Kopeme hrob? Jasný. To vypadá jak pryskyřice. Pojď ty oranžový. Pojď ty pomeranče. Pomeranče? To je Dýně, nebo vyřezaná jí pomeranč, můžeš si vybrat. A kurva. Jasný. Co máš dělat tady? Lopatu zase. A gym? Trhá kytku lopatou. Ty vole, omluvte moji jebnutou ségru. Ona je dement papírovej, víte? Ona to má těžký v životě. Neznáš můj příběh, jako? Jo. Boom! Aha. Ježiši, aha, musíme odřezat ještě někde kůru. Tady nějaký strom chce ještě podříznout. Ty trapný. Hurák, stromeček, nic jít. Ježiš, segra, nekvič! Kdyby další sérii. Au! Pardon, že neodpovídám na ty friendy, ale teď nemůžu. Aha, otázka, jsi ta youtuberka. Ano, jsi ve videu. Vítej v videu. Yeah! Všichni mi friendy, přečtěte si teď svoje jméno ve friendech, stopněte si to, koukejte se na ty všechny friendy a napište do komentářů. Hej, v týhle vteřině jsem já si to ráda určitě přečtu, miluju tady ty otázky, teda tady ty. Tak, haters gonna hate momentálně. No tak jako mě to nevadí, ale když je tam toho dost. Nechybí nám ještě nějaká kůra náhodou. No chybí, musíme podřezat něco. Ne, nechybí, teď yellow vrut. Vrut. Ano, vrut. Vrut? Prut. Vrut. Víš, že jsem mohla jít i s koněm tam. Já vím, mě to potom, já už jsem slezla, tak jsem se na to vysvěděla. Dneska se mi stala příhoda, prostě přišel mi obal na mobil, ne? Kde mám toho koně? Nevím. Tady. Ty máš koně na druhý straně. Ne, nemáš koně. Já bych se ti smála. Mně přišel obal na mobil, ne? Tady musím podřezat tu. Mně přišel ten obal a no. Teď já jsem ho zkusila do toho telefonu. No a co se nestalo? Ten obal nebyl na ten telefon. To si děláš srandu. A jelikož je to objednaný z Číny. Just your luck, Natalia. Tak prostě, tak to nejde už reklamovat, nebo ježiš, to je zase něco jinýho, ale...
Jo, no. Tak kde je ta kůra? To je a tam stačily dvě, ten quest už je hotový. Fakt? Mhm. Ani ne, není. Je, teď je zelený. Ještě jeden. Ne, to je ta kytka. Ale to tam shiny ještě někde, to dole na mapě, oranžová. V těch Golden Leaves, kurník. Musím furt stejtat z toho koně? Stůj! No, abych to dopovězela s tím obalem, protože je to z Číny, tak by to stálo docela dost peněz to reklamovat. Takže ten obal jsem si nechala. To udělej soutěž! Ne. Já ti řeknu, jak jsem to vyřešila. Jelikož můj tatínek je velice šikovný a přišel dneska na návštěvu, tak nejdřív byl smutný, že měl radost, že mi prostě konečně už ten obal přišel, protože to je asi měsíc, než vám to přijde z Číny. Tak už měl radost. Tak... Ježišmarja, mám jsem spadla. Tak byl šťastný a potom zjistil, že to není na ten telefon, takže se story. Dobrý. Story a... No a... Pojď. A on teda řekl, že to nějak vyřeší, takže vzal prostě takový nožík. A sice to, jako ten obal je nepoškozený, jenom tam z druhé strany tam oříznul, aby byl vidět foťák a repráček. A potom ještě je to z gumy naštěstí, to, co drží ten telefon, a ten telefon tam drží dobře, takže tak. Takže ještě trošičku oříznul, abych mohla otevírat ten telefon a abych mohla ten zvuk si nastavovat a abych mohla strkat nabíječku ty sluchátka. Takže tak. Takže vlastně ti přišlo jenom kryt, který tvůj táta stejně musel potom předělat, aby ti seděl na mobil. Jo. Hezký. Máš na tom aspoň nějaký hezký vzor? Ale ono je to nepoškození ze předu, já tam mám, je to modrý a mám tam napsaný smile. Jej! A kam jedem? Golden Leaves. Hele, já to teď střihnu, protože než tam dojedeme, tak by to bylo zbytečně dlouhý. Takže jsme zpět, došli jsme tady do lesa a uřízneme tady kůru. To se řeším kůru. Já se podříznu taky za chvilku. No, super. Proč jsme nešli... Něco mi píše na Skype. Teď nemůžu, prosím, když natáčím, tak mě nespamujte. Já tež. Ale jak to vlastně můžou vědět, že jo? Fucking logic. My natáčíme. No, je 24 stupňů, hezky. Tak pojď, musíme zpátky k pirátům, nechoď tam dál. Aha. Počkej, takže... tohle vylíst někudy jinudy. Jo, tady, takže zatím tak počkej, střih. Prosím. No, takže už jsme... Ignorujte prosím tu ségru, doufám, že já tam dám asi písničky, nebo já nevím, ještě uvidím. A už jsme nějak tak doběhli, N ještě dobíhá, já si to zatím přečtu. Good work, ok. Great, jasný. Great! There are... Motherfucker! Some nice. Some nice. Vy jsi tady? No, skoro. No, už tam jsem, skoro. Skoro. Poslední zatáčka. Poslední zatáčka. Aha, strop. Tak teď už jsem tady. Tak jo. Počkej, já to musím odklikat. Mm-hmm. Co konec? Just a second. Co je? Jak konec? Zprávy ještě budou až za půl hodiny, tak co je? Víš, tak už jde na zprávách. Já ne. Ségra, spíš? Ne, nespím. Ten pocit, když vůbec nerozumíte, o co se jedná. Už to máš odklikaný. Jo, už mám mít nějaký s nějakou vázou, nebo co to je mám mít. Takže jsme zpět a konečně už jsme u toho lesa. Pojď honem. Co to je? Death is coming. Kámo, tady se to nějak jeblo. Budou tady hvězdičky. To je hustý. Počkej, co to máš chytat? Stůj! Aha. Nemáš nic chytat. Aha, ticho. Ježiš. Tak prosím, zavři aspoň dveře. Tak prosím. Co to bylo? Kámo! Kámo! Co je? Co je? Kudy, jak se z toho hulí? Ano, pardon, že jsem musela odskočit, ale jinak byste teda slyšeli něco, co byste nechtěli slyšet, takže... Já mám takový dojem, že se o to udělalo tak, že tady je posunutý čas, tady v této fázi. A proto tady je už to noc. Dusk is coming. Počkej, z toho se taky hulí. Kamo, tady ty vázy prostě hulej. Prostě jedou. Smoke weed every day, whoop. Smoke weed every day.
Okej, tak já jdu k tomu rejsu, no. Kamo, monstrum! Pryč, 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 pryč! Kamo, mě tady honí ta příšera a ona mě asi chytne. Kurva. Dobrý, nechytla, odletěla pryč. To je strašně divný, to monstrum. Ten vořech, ty vado. Pojď, Volkre, furt tě musím všude tahat. Už by bylo to vodění. Jo, no. To by dost usnadnilo, když se vám přehází stáj, máte třeba koně, jak chcete mít a přehází vám to stáj, tak musíte furt nasedat a zasedat z toho koně a potřebujete ho posunout znova někam a to přesně když jsem kupovala Jay, tak jsem si to tam potom musela upravovat, no. Kamo, já nevím, kde je ta poslední váza. Je to ta oranžová splývá s těma stromama na mapě. Příšerám. Jo, já ji taky potkala. A prej mě miluje. A jak se jmenuje, nevíš? Bořech. Bořech, jasný. Boříšku, nástar, kámo. Boříšku, kámo, on jde za náma, on jde za náma. Boříšku, Boříšku, ne, nedělej to, Boříšku, není to nutný. Boříšku, my tě máme ráda, my tě máme ráda. Hledím za Bobem. Pojď. Proč si vzpomenu vždycky na natáčení Vlky plky? Vlky plky, vlky, cože? Vlky plky, vlky plky, vlky plky. Vlky plky, vlky plky. Dramaťák. Je to tak. Ježiš, těch questů je fakt hodně. To trick a monster. Let's go in. Já jsem pokecat s tím bořechem. Určitě. Prosím. Boříšku, where are you, my friend? Jo, jdeme kecat s bořechem. Čau, Boříšku, my friend. You are my friend. Nebo s nějakým čmoudem. Jo, je to bořech. Smoke weed every day. Huh? The human girl is back. I suppose that you can't realize it. Reality. Ha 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 ha, to je to nejlepší na tom playing. Co playing? Co? Just wait until I... Šup, šup, jenom šup. Počkej do svítání a jsem... Jsem... No, tak to bude asi questy na další den. Aha, oni nás, oni... My jedem race. Hej, už zase nás tady dělá portály, Parchant. Žádný portály. Neskoušej to, dětku. My můžeme žrat pořád, ty. Ne. Pokud jsem vlastně? Ne, jenom jsem jela blbej směrem, ale teď už ne. Ježima končím, šima končím. Ne. Tak znova. Au. Já to pokazila. Já ne. No se tam sekla, to je Tania? Ne, to není Tania, ale vypadá to jako Tania. Ano. No, to nevím, jestli tady, já myslím, že tady není. Já taky myslím, že ano. Že... Neviděla jsi mi online. Já jsem totiž psala, víš, tak ona by mi asi... To si děláš sen, to pokazá po druhý. Já už jsem v čajku. Hele, Verčo, já jdu s Verčou, čau Verčo. Nastar! Já jsem psala na Skype, tyjo, a se pak musím podívat. Já taky. Je pípal Skype. Já nemůžu, když to natáčím mi to. Pardon, zase zastřih ségram. Ty se ustříháš u tohohle videa. No, jako minule. Tak dělej, en. Ježiši Maria, co se to na mě usmívá? Počkej na mě, prosím! Sorry, promiň, já se nechtěla. Počkej na mě. Ježiš, to je jak z jednoho hororu, to je strašně creepy. Počkej na mě! Já čekám! Čekej! Dobrý den, pokračujeme. Takže jsme zpátky, Co to je? Dáme mu medvídka. Ne, medvídka It's ne. It's the lighter, kam, no. Ježiši Maria, to je hnusný. Co to křičí? Co? Já se lékla. Co to je za jekot? Oh, to je creepy! Medvídek! Ne, fuj, medvídce, ne. A dusk is coming is... Kámo, medvídek odlákal ducha. Co to je? We did it! Orwell! You did it! We capture Osiku! Cože? To tam psal. Ale musíme se bát medvídka. Dobrý, zase. Počkej na tebe. Doufám, že se nic nestane zajímavého. I've got a statue, best ride for the smugglers. Cave! Už zase musíme dojet. Opět střih. Jo. Takže šme zpět a konečně už to asi ukončíme. Už to tady, hele, šaty dostaneme opět. Again. Rope, ropo, pojď sem.
Rob Happy, Natalia saved us all. Jsem asi půl centimetru od levelu 18. Nasere. Tak příště aktuálky máš level 18. Co to je za hnusný šaty? Co to je? Já asi budu Blade. Jak se to jmenuje? Antiku Indian dress. To jsou indiánský časy, šaty. To vypadá jak já nevím, já v tom vidím Čínu. Já taky. Nebo Indii. To jsou indiánci, indický jako. Takže tohle bude všechno, my to ukončíme už konečně, všechny ty questy. Takže doufám, že se vám halloweenské questy líbily a uvidíme se u dalšího videa a čusá! Čus!